Vítejte u zemědělských podcastů z Agromanuálu. Dnes se ponoříme do něčeho, co by se dalo nazvat fascinujícím paradoxem. Zatímco globální trhy s olejninami se chystají na absolutně rekordní sklizeň a čísla létají do astronomických výšin, tak tady u nás na poli bojují zemědělci s následky chladného jara, agresivními plevely a naprosto kritickým nedostatkem klíčových přípravků. Jak je možné, že se tyhle dva světy, ten globální plný optimismu a ten náš lokální plný výzev, tak dramaticky liší? To si dnes rozebereme na základě čerstvých dat a analýz z portálu agromanual.cz se zvláštním zaměřením na soju. Tak pojďme na ta velká čísla. Prognóza USDA mluví o celosvětové produkci olejnatých semen. Je to skoro 694 milionů tun pro rok 2025-26. To je naprosto rekordní odhad. Co zatím stojí? Je to jen jedna plodina, která táhne všechno nahoru, nebo je ten růst jako plošný? To je právě na tomto zajímavé. Ten růst je opravdu plošný. Není to jen o jedné komoditě. Samozřejmě, největší objem dělá soja, tam se očekává produkce přes 428 milionů tun, ale když se podíváme na ostatní, vidíme podobný trend. Slunečnice má poskočit z 52,5 na víc než 56 milionů tun a řepka, pro nás tak důležitá plodina, má vyrůst z necelých 86 na téměř 90 milionů tun. Takže ten optimismus panuje napříč celým sektorem. U té slunečnice se dokonce mluví o jedné z nejvyšších produkcí v historii. To je docela odvážné tvrzení. Očekává se nějaká revoluce v pěstování, nebo jsou zatím hlavně, řekněme, příznivější podmínky v klíčových oblastech? Je to hlavně o těch podmínkách. Klíčový je jako obvykle region Černého moře. Prognózy jsou tam letos velmi optimistické, co se týče počasí. A ono to není divu, že se na tenhle region tak soustředíme. Je až neuvěřitelné si uvědomit, že samotná Ukrajina a Rusko tvoří víc než polovinu světové produkce slunečnicových semen. Počkat, víc než polovinu? Jenom tyhle dvě země? Přesně tak. A co je ještě důležitější pro trh, zajišťují téměř 3/4 celosvětového exportu slunečnicového oleje a šrotů. Takže jakékoliv zaváhání nebo naopak úspěch v téhle oblasti okamžitě rozvlní celý globální trh. Dobře, to dává smysl. Ale co palmový olej? Ten byl dekády synonymem pro nezastavitelný růst. Zdroj ale naznačuje, že se tenhle vlak trochu zpomaluje, že produkce v podstatě stagnuje. Co se děje tam? Přesně tak, ta, řekněme, zlatá éra explozivního růstu palmového oleje je zřejmě za námi. Letos se očekává jen velmi mírný nárůst na 81 milionů tun. A hlavní důvod je je poměrně prostý. Může za to hlavně to, že si Indonésie a Malajsie, dva hlavní producenti, nechávají víc oleje pro sebe, pro vlastní spotřebu. Takže domácí politika jedné země dokáže takhle ovlivnit globální komoditu. Přesně. Perfektním příkladem je indonéský program B40. Stát tam nařídil přimíchávat do nafty 40% biosložky vyrobené právě z palmového oleje. 40%? Ano, 40. Cílem je snížit závislost na dovozu ropy, což je z jejich pohledu logický krok. Ale vedlejším efektem je, že obrovské množství palmového oleje, které by jinak šlo na export, zůstává doma. Takže tu máme ukázku, jak národní energetická strategie přímo ovlivňuje globální dostupnost a cenu potravinářské suroviny. Dobře, to byl pohled na všechny hlavní olejniny. Ale když se podíváme na ta čísla, soja je prostě gigant. Zastěňuje všechno ostatní. Těch 428 milionů tun, to je neuvěřitelné číslo. Kdo to všechno pro boha spotřebuje? Je to opravdu kolos. Z pohledu produkce oleje je soja hned za palmovým olejem. Pro srovnání sojového oleje se má vyrobit skoro 71 milionů tun, zatímco řepkového, který je u nás dominantní, jen 34 milionů. To je víc než dvojnásobek. Přesně, to ukazuje tu disproporci. A odpověď na otázku, kdo to spotřebuje, je naprosto jednoznačná. Čína. Jasně, že Čína je obrovský hráč, ale jak moc velký? Ta čísla jsou šokující. Čína sama doveze 112 milionů tun semen. To je přes 60% veškerého světového importu. Je to naprostá dominance. Evropská unie je s velkým odstupem druhým největším zákazníkem. Ale náš odběr je dlouhodobě stabilní, spíše v oblasti extrahovaných šrotů a semen. 60%. To je naprostá závislost celého trhu na jednom jediném odběrateli. Není ten trh tím pádem extrémně zranitelný vůči jakémukoliv politickému nebo ekonomickému škobrtnutí v Číně?
Stačí, aby se tam rozhodli mírně změnit strategii, snížit stavy prasat nebo najít jiný zdroj bílkovin a celý globální trh se může otřást v základech. Přesně tak. To je riziko, se kterým celý sektor žije už několik let. Jakákoliv zpráva o zdraví čínské ekonomiky, o obchodních dohodách nebo o africkém moru prasat okamžitě hýbe cenama na burze v Chicagu. Producenti v Brazílii, Argentíně i v USA sledují čínskou politiku možná pečlivěji než tu vlastní. A když mluvíme o producentech, článek zmiňuje jednu docela překvapivou změnu v žebříčku těch největších. Ano, a je to změna, která má nejen zemědělský, ale i silný geopolitický rozměr. Dlouhá léta byla 7. největším pěstitelem sóji Kanada. To už neplatí. Letos jí předběhlo Rusko s odhadovanou produkcí 7,8 milionů tun. Počkat, Rusko? To je docela šok. Vždycky jsem si myslel, že soja je plodina pro teplejší podnebí, doména Severní a Jižní Ameriky. Znamená to, že se jim daří adaptovat nové, chladuvzdornější odrůdy, nebo je to jen důsledek masivních investic do zemědělství, aby posílili soběstačnost? Je to kombinace obojího. Jednak šlechtění udělalo obrovský pokrok a existují ranější odrůdy, které stihnou dozrát i v kratší vegetační sezóně. A za druhé je to naprosto cílená státní strategie. Rusko se snaží být soběstačné v produkci krmných bílkovin a snížit závislost na dovozech. Investují obrovské prostředky do zemědělství na Dálném východě v oblastech, co hraničí s Čínou, což jim dává i logistickou výhodu pro export. Není to náhoda, je to promyšlený tah. A co to udělá s mezinárodním obchodem, který už teď vypadá dost napjatě? Ten je letos skutečně napjatý. Celkový objem obchodu má mírně klesnout, hlavně kvůli nižšímu vývozu z USA, kde se drží vyšší zásoby. Zároveň situaci komplikuje spousta dalších faktorů. Argentína si hraje se svými vývozními daněmi, brazilský reál v poslední době posiluje, což jejich sóju zdražuje, a do toho všeho ještě musíme připočítat těžko odhadnutelné dopady americké celní politiky. Trh je nervózní. Takže globální obrázek je rekordní produkce, ale zároveň napjatý a nervózní trh. Co to všechno znamená pro pěstitele tady u nás v Česku a na Slovensku? Zdá se, že zájem o soju roste i tady. Roste, a to výrazně. Zemědělci zoufale hledají nějaké rentabilnější alternativy k tradičním obilninám, jejichž ceny jsou dlouhodobě nízké. Je ale potřeba říct na rovinu, že ani ceny sóji nejsou žádné terno. Není to tak, že by sója byla zlatý důl. Aby bylo její pěstování skutečně rentabilní, musí se sejít několik věcí. Zkušený pěstitel, který ví, co dělá, vhodné stanoviště s dobrou půdou a dostatkem vláhy a samozřejmě příznivé počasí. To zní skoro jako loterie. Když se na to podívám z pohledu farmáře, který zvažuje, co zasít, ceny pšenice jsou nízko, ceny soji taky nic moc a ještě k tomu potřebují dokonalé podmínky. Proč tedy vidíme v Česku ten rekordní nárůst osevních ploch o 17%? Je to spíš akt zoufalství nebo existuje nějaký jiný skrytý ekonomický motiv, který mi uniká? Je v tom velká míra hledání alternativy, možná i trochu toho zoufalství, ale jsou tam i jiné agronomické důvody. Soja je skvělá předplodina. Jako leguminóza fixuje vzdušný dusík a zanechává půdu ve skvělé kondici pro následnou plodinu, typicky pšenici. To znamená úsporu na dusikatých hnojivech, jejichž ceny v posledních letech také nebyly zrovna nízké, že jo? Aha, takže se na to nedívá jen přes cenu soji. Přesně, ale i přes přínos pro celý osevní postup. Pojďme na konkrétní čísla. V České republice se letos bavíme o historickém rekordu. Ano, osevní plocha se meziročně zvedla o 17% a dosáhla 34,1 tisíce hektarů. To je nejvíc v historii. K tomu optimismu určitě přispěl i loňský rok 2024, kdy se povedl nadprůměrný výnos 2,6 tuny z hektaru. To mnoho pěstitelů navnadilo. A jak to vypadá u sousedů na Slovensku? Tam je soja tradičně ještě populárnější. Na Slovensku je soja mnohem etablovanější plodina. Plochy jsou tam výrazně větší, letos se očekávají na podobné úrovni jako loni, tedy kolem 68 tisíc hektarů. Tamní výnos v roce 2024 byl ale z 2,2 tunami na hektar mírně podprůměrný, takže ten optimismus tam není tak velký jako u nás. Dobře, takže plochy máme rekordní, ale jak porosty reálně vypadají? Článek vznikal v době kvetení a naznačuje, že jaro nebylo pro pěstitele zrovna procházka růžovým sadem. To tedy nebylo. Začátek jara byl sice teplý a slibný, ale pak přišel květen s výrazným ochlazením, a to přesně v době, kdy se soja sela. Pamatuji si, jak na začátku května panoval optimismus, pak ale přišly ty ledové noci.
Mluvila jsem s několika pěstiteli, kteří říkali, že týden chodili po poli a dívali se na holou hlínu, jestli vůbec něco vyleze. Ten stres musí být obrovský. Přesně, a to se v globálních statistikách nikdy neobjeví. A co to ochlazení způsobilo v praxi? Prověřilo to hlavně kvalitu osiva. Scházení bylo velmi pomalé a nevyrovnané. A co bylo horší, ten chlad sice zpomalil soju, ale vůbec nespomalil plevele. Ty rostly vesele dál, to vedlo k obrovským problémům s herbicidní ochranou. Takže preemergentní postřiky, které se aplikují před vzejtím, v podstatě selhaly. Přesně. Kvůli suchu a chladu byla jejich účinnost výrazně snížená. Mnoho porostů, které by za normálních okolností byly čisté, najednou vyžadovalo následné postemergentní aplikace. To znamená další náklady, další přejezd po poli. Boj s plevely byl letos opravdu náročný a stále není vyhráno. Hrozí i druhotné zaplevelení před sklizní. To zní jako dost problémů, ale zdroj upozorňuje na ještě vážnější hrozby. Jaké konkrétní choroby a škůdci teď pěstitelům nedají spát? Tady se dostáváme k tomu, co může rozhodnout o úspěchu či neúspěchu celé sezóny. Z chorob je letos pozorován zvýšený výskyt peronospory soje. To je nepříjemné, ale dá se to zvládnout. Mnohem větší hrozbou je ale sviluška chmelová. Sviluška? To je přece hlavně škůdce chmele a okurek, ne? Proč zrovna letos na soje? Ano, primárně je to škůdce chmele. A právě na chmelu je letos její výskyt extrémně vysoký. Jakmile se na chmelnicích začnou provádět ošetření nebo když se zhorší podmínky pro svilušku na chmelu, začne migrovat a hledat si nové hostitele. A soja, zvlášť v horkém a suchém počasí, je pro ní ideální. Ten přesun může být velmi rychlý a devastující. A je těžké si ji všimnout? Právě. Klíčová je včasná diagnostika, což je problém, protože ten škůdce je miniaturní, okem sotva viditelný a první příznaky jsou nenápadné. Než si pěstitel všimne pavučinek, bývá už často pozdě. A aby toho nebylo málo, článek zmiňuje ještě jeden zásadní systémový problém. Ano, a to je ta nejhorší zpráva. I když pěstitel svilušku včas najde, nemá ji letos prakticky čím ošetřit. Na trhu je naprostý kritický nedostatek akaricidů, tedy přípravu proti sviluškám. A nemluvíme jen o těch pár přípravcích, které mají oficiální registraci do soji. Chybí v podstatě jakékoliv účinné přípravky. Jak je to možné? To je nějaký výpadek ve výrobě, nebo co se děje? Ten nedostatek není náhodný, je to výsledek kombinace několika faktorů. Souvisí to s přísnějšími evropskými regulacemi, které v posledních letech vyřadily několika klíčových účinných látek. Vývoj nových je extrémně drahý, zároveň se globální výrobci soustředí na větší trhy. Specifický, relativně malý trh jako ten náš, pro plodinu jako je soja, se může snadno ocitnout na konci dodavatelského řetězce. Takže tu máme smrtící koktejl přísné regulace a drsné tržní reality. A pěstitel je prakticky bezbraný. A nesmíme zapomínat ani na hlízenku, ta může taky udeřit. Takže abychom to shrnuli. Globální trh očekává absolutní rekordy, ale pro pěstitele u nás sezóna zdaleka není rozhodnutá. Jsou tu následky složitého jara, tlak plevelů a hlavně tíkající bomba v podobě svilušek, na které navíc nejsou přípravky. Klíčové teď bude počasí v následujících týdnech a schopnost porosty ochránit. Přesně. A je třeba si stále připomínat, že toto všechno jsou jen odhady. Trh se sojou, ten globální, zásadně ovlivňují jihoamerické státy, Brazílie a Argentina. Ty produkují víc než polovinu světové sklizně a tam setí teprve začne na podzim. Jakékoliv sucho nebo naopak záplavy tam mohou s těmito prognózami ještě pořádně zamávat. Dnešní rozbor nám ukázal dvě naprosto odlišné reality. Na jedné straně nástup Ruska jako významného hráče na trhu se sojou, což je velký geopolitický posun. A na druhé straně kritický lokální nedostatek, tak základní věci, jako je specifický přípravek na ochranu rostlin. To ve mně vyvolává zamyšlení. Jak moc zranitelné jsou vlastně naše zemědělské systémy, když se v jednu chvíli sejde globální geopolitická změna a zároveň takovýto lokální výpadek zdrojů. Děkujeme za poslech dnešních zemědělských podcastů z Agromanuálu. Pro více odborných informací a podrobných článků navštivte portál agromanual.cz. Těšíme se na vás u dalšího dílu.